Dobrý den. Naše firma se jmenuje Elko EP. Pochází z Holešova, z České republiky a více než 23 let zabýváme vývojem, výrobou a prodejem systému nejenom pro chytré budovy, domy, ale také čím dál více i pro chytrá města. A to je taky důvod, proč jsme zamířili na letošní Tech Summit do Bratislavy, protože chceme představit novou kolekci senzorů a aktorů určené pro IoT sítě, které jsou velmi populární, ať už je to LoRa nebo Sigfox, a ty tady právě představujeme na naší prezentaci, jak tyto senzory, které umožňují přenášet různé veličiny, teplotu, vlhkost, kvalitu ovzduší, různé signály, patří do chytrého města a vůbec do konceptu Smart City. Vidíte tady několik aplikací, nevím, jestli můžu ukázat. Například zde je retrofit chytré lampy, kde mimo samotné svítidlo je zde umístěný přijímač na LoRa platformě. A tento přijímač může samozřejmě lampu nejen ovládat, ale může ji i stmívat a rozsvěcovat. Má v sobě i vstupy pro pohyb osob, vozidel, skupiny osob, má dokonce proximity senzor, to znamená, že může na základě skupiny osob stmívat, rozsvěcet. Co je důležité, samozřejmě, že tato lampa se dá ovládat nejenom z platformy softwarové od různých výrobců, ale například soumrakovým vzpínačem, který je samozřejmě taky bezdrátový. Důležitý, že tento jeden přijímač může ovládat celé osvětlení ve městě nebo v obci. Druhou věcí, kde senzory pro chytré sítě IoT najdou využití, jsou měřiče energií, ať už to elektroměry, vodoměry, či tento plynoměr. Zde je taková simulace plynoměru, kde ze stávajícího, podotýkám, plynoměru bez zásahu dovnitř lze odečítat právě z rotace ciferníku otočku jednou dokola. Tento impuls přes infrasenzor je přenášen do převaděče na sítě LoRa, který vysílá opět do gatewaye, kde se dále zpracovává v cloudu nebo v jiných nadstavbových softwarech pro větší detail. A vůbec nejzákladnější využití, ale to pro skupinu retail, to znamená těch normálních zákazníků, tak jak je známe, jsou v různých provedeních kouřových detektorů, pohybových detektorů, hlavně tam do míst, které nejsou tak exponované a využívají se jednou za čas, to znamená například chata, dokonce tam, kde není i elektrická energie pro napájení, protože ty senzory můžou být napájené z baterií s výdrží 5 až 10 let, to znamená, že to je taková typická instalace někde v lese nebo na poli, kde nemám žádný signál a jsem odkázán na to, takže tyto senzory vlastně přináší právě v prostřednictvím toho IoT vůbec novou dimenzi do otázky smart, ať už je to smart city, nebo smart building, nebo smart life.